Já se tady hlásím po další pauze, protože jsem pracovně nestíhala. A mým dalším hostem po delší pauze je můj kamarád Dan Hauser. Dane, ahoj. Čau. Dan to vždycky, tak ho to překvapí, když to řeknu, ale Dan může za spoustu mých fotografických fíglů. Takže proto má čestné místo v mém podcastu. Budeme si dneska povídat o všem možným, a protože Dan rád mluví, to velice brzy zjistíte. A jelikož je dnes taky neformální, tak my tady dneska pijem, teda, že? Že tady dneska pijem. A já se tě rovnou zeptám, Dané, jak jsi se dostal k focení? Protože ty nejsi úplně jako jenom fotograf, ty toho děláš víc? No já vlastně nejsem skoro vůbec fotograf, že jo, ale dostal jsem se tomu úplně jednoduše, to je já jsem měl v 90. letech reklamní agenturu. Dělal jsem grafiku a takový ty věci, že k tomu ta fotka trošku patří, ale měl jsem kolegu, který prostě začal fotit a já jsem tím barem nemusel. Motali jsme se kolem tak celkem občas zajímavých lidí, třeba k nám jsem Bohdan Holomíček, nejsme od něj dokonce naše první auto. Takže kolem mě byli lidi, kteří fotili. Takže jsem to nepotřeboval, oni fotili docela dobře, tak mě to stačilo. Pak jsem se ale odstěhoval do Prahy a začalo mi to chybět. Tak jsem se prostě pořídil první foťák, začal jsem fotit sám, no. A to byla taková ta doba, to je 20 let, jo. To ještě víc než 20 let vlastně. No a tenkrát, jo, to byla tak, když začínaly taky ty všechny fotografický servery, já jsem byl vlastně v Praze novej a tohle to tak mě jako pomáhlo socializovat, že jo, člověk se přihlásil na nějaký fotoserver, tam dostal pojeb vždycky od někoho, že jo, pak se šel do hospody na pivo se to vyříkat a takhle jsme se jako začali seznamovat, že jo, před 20 lety, jak s fotkou, tak mezi sebou teda, že jo. Jasně. Dane, hele, a když jsi tady měl takový flashback do těch 90. na to si fotil tenkrát. No na film, jako všichni, jako můj asi první, tak než úplně první foťák, to mě bylo asi 5 let, to jsem dostal ještě od dědy, ruský Etude se to jmenovalo. No tak má plastová krabička, něco jako Holga. Mám pocit, že jsem na tom nikdy nic nevyfotil, pak jsem to nějak vytáhl právě v tom období, kdy se mě bavilo Lomo, tak jsem to dal jeden film, nebylo z toho vůbec nic, takže nevím, ale pak vlastně můj první normální foťák byl nějaký Pentax, kinofilmovej. S tou mám ještě pořád objektivy, ty byly super, ty jsou výborný, ty do dneška nějaký Takumari, ty byly fakt boží. A pak jsem přišel na Canony, takže do dneška. Jsme se dlouho neviděli, jsi stále jsi. No, jako, tak já teďka moc to neinovuju, protože se tak moc nefotím, takže mě to jako stačilo, ale teď jak už taky stárnu, že jo, tak je to na mě těžký a nebaví mě to. Myslím, to se furt tahá, takže už mám i Fuji nějakou dobu, to je vždycky naše velký války s Marcelem, že já vždycky tvrdím, že to zase tak dobrý foťák není, jak on tvrdí, ale... No ale my se to s Pavlem rozklíčovali, že on ti dlouhou dobu nevěřili, že... Ano, přesně tak, že mám prostě vadnej kus. A už jsem dokonce zjistil, že nejsem sám, kdo měl ten vadnej kus ty stovky, jo. Ještě Kevin, ten měl taky, ten to dokonce nějak potom prodal. Já mě to je blbý to prodat někomu, když víte, tak je pak pomalej, takže si ho asi nechám už jako na dosmrti a prostě budu s ním fotit děti nebo něco, až teda nebudou tak rychlý, jako jsou teďka. Ale ano, jako bylo to trošku krok vedle, já jsem chtěl malej foťák místo Voigtlandera, který jsem měl předtím, kinofilmovýho, malinký foťáček s pancake objektivem, jen tak na takovýto cvakání. Já ten kinofilm už mě nebaví, protože už to prostě s tím bylo moc práce a ty fotky nikdy jako nebyly tak super, takže jsem požil i Fuji a teď to vypadá, je to taková aktuální věc, jsme se o tom znám bavili teďka asi před pár dní, že to asi prodám všechno, co mám od Canonu a můžeme dělat takhle reklamu na značky. No ježiš, úplně na všechno. Ale nedělám to úplně rád a nakonec to asi bude Sony teda. No. Fakt? Já nebudu v tom vašem klubu Fuji teďka, bohužel. Ne, jo, budu mít furt to starou stovku, to si nechám, ale... Hele, ale to je hrozná škoda, protože jako já mám Včko a to je fakt jako skvělý foťák už. Ale já jsem vyrost na full frameu a mě to jako chybí, že tam jako není ten charakter toho obrazu. Já dokonce spíš bych, jako, kdyby to šlo ještě jako do většího formátu, třeba do středu formátu, protože mě se líbí charakter toho obrazu. Čtverec úplně ideální, jako nějaký digitální, nějaká stěna, třeba. Ale to je těžký, no. Jo, já vím, GFX, to je takový to, co když tím takhle švenkneš, tak to takhle stránkuješ. To je skvělý. Ale to není žádná pravda. Ale to víš, že jo, to je prostě jo. Ale já jsem na ty privátěce, když to, no, ne, prostě, ne, to se nepovedlo moc. Hele, já mám 50 Rko a je skvělý. Já vím, prostě zatím no to prostě, je nějaký prostě, český, jsem na to zvyklý. Vím, prostě mi tady nedrbej značku a jdeme odfotit. Já ti nedrbej značku, já mám fotinu furt, ale jsme se na to nezvyknou. Ne, hele, v pohodě. A víc objektivy, no a... vadí jako ten systém těch objektivů, na to se nějaká strana namontovat jako daleko jednodušně z velkou z objektivů. No, tam je to, jo, to já mám rád ty staré objektivy a ono to prostě na to je skvěle. Teď za mnou přišel Martin, ten fotí ještě míň než já, hrozně se chlubil, že má na to nějakou na objektiv z toho zázobladu.
On ten foťák tam vypadá jak zadní krytka, jo? Nebo no to si právě. Foťáček na tom takhle montovaný. To si právě říkám. Ale jde to prostě, jako funguje to, je to pěkný a dělá to hezký fotky, takže říkám, jako tohle, to mě baví víc. Hele, Dane, pojďme se vrátit těm tvým fotoserverům, a protože to je to, kde jsme se potkali i my. Jak jsi se vlastně... Fotopost, ano. Já jsem totiž lákala Davida do podcastu, jsem ho lákala, že půjdeš ty, tak jestli by mi nechtěl něco říct. Jako, tady, a on říká, dyť je to pravěk. Ale ten pravěk je právě super v tom, že... Fotopost byl něco jako prostě nějaká sociální síť pro fotografy předtím, ještě než vůbec jako byl Facebook a podobné věci. A ty jsi tam byl taková jako hvězda, ne? Jo. No já myslím, ne. Ale nevím, to bylo takový, no jasně, to byla taková ta doba, kdy jsme jako chtěli všichni hrozně jako vidět a jsem fotograf, tak tady mě máte a já jsem nejlepší, no, ale byli jsme všichni začátečníci, takže tam jako ten velký rozdíl moc jako nebyl, jo. Bylo tam pár lidí, kteří vím, že fotili jako díl a ty byli spíš divný, protože ta generace, co přišla jako ještě před tím těma 90, nebo prostě, tak měla nějak úplně k tomu jiný přístup ty fotce, jako vůbec tam nezapadly ty generace, to, by tam bylo pár takových starých dinosaurů, který se neustále snažili v těch fotkách hledat nějaký ty své kompozice a šmoka, vytahovali furt jejich poučky z knížek, které už dávno neplatí. Pamatuju do dneška třeba, já už nevím, jak se ten člověk jmenoval, ale to byly debaty, že člověk tam vytáhl nějaký ty první akty, tak jestli byla taková komunální erotika, co se budeme povídat, jo. A on vytáhl nějakou prostě poučku z toho šmoka, že akt má být studií dopadu světla na nahé tělo. Jako hezký, jo. A já říkám, jo, který mladý kluk fotí ženský kvůli dopadu světla na nahé tělo, to je úplná blbost. Jako je, ano, je to hezký, samozřejmě všichni jsme chtěli mít hezký světlo na fotkách, ale jako ta motivace je opravdu jako jinde, je prostě na čase si to trošku jako přiznat, že jako nebudeme jako ten pan profesor v tom ateliéru tam jako ladit nějaký, no prostě ne, tak to nebylo. Takže jako ano, tam byly nádherný boje tenkrát, jo, na tom podobnostu. Ty jsi tak jako zmínil, že jako vlastně taková česká specialita, že se tam lidi jako hrozně hejtovali. A já mám pocit, že ta česká specialita stále jako přetrvává, protože... No, je to tak. Ale já jsem teďka, minulý týden zrovna jsem les na Facebooku do nějaký skupiny Amatérská fotka. To je něco příšerného. Hele, já neznám živočišný druh ješitnější než fotograf. A než amatérský fotograf. To je pravda. To je něco, nejhorší na tom je, že já jsem to zažil, jak už vlastně ten fotopost vzniklo 2001, že jo, to je fakt 20 let, tak za tu dobu už těch serverů vzniklo a těch skupin různých a jako těch vln, jako už bylo tolik a vždycky přicházejí noví lidi, kteří to jako někteří se chytějí, někteří zase vypadnou, že jo, ale už to zažívá fakt jako 10krát furt to samý, to vždycky přijde člověk, udělá nějakých pár dobrých fotek, myslím, že to všichni musí vidět, že podívejte se, co jsem vytvořil. Ono pár lidí pochválí, že jo, babička, maminka, všechno a pak začne, vždycky je první krok, že místo moje fotky začne říkat mé fotografie. To je první jako signál bacha, tady to bude výživný, to budou dobrý debaty, ale jako vždycky to funguje, teď to tam je zas. Já už to ani neznám, samozřejmě to je prostě, nevím, dostal jsem strašný pojeb, teďka já jsem se dovolil někomu tam něco skritizovat nějak, ale ani ne nějak jako zlého, prostě já si z toho spíš dám srandu, mě to jako je. Dane, ale ty jsi profesionální troll, ty chodíš do všech diskuzí. No, vůbec ne. Už ne? Já jsem milej na ty lidi hrozně, ale oni se prostě nějak špatně jako vezmou, no. Prostě, a to já dokonce to tam jako ještě hlídám, když někdo začne komentovat, jako, že ta holka není hezká na té fotce a místo, aby komentoval fotku, tak to já se jako zase přihlásím, že takhle se to jako nedělá, to takhle se kriket prostě nehraje. Ale jako když ta fotka je prostě jako blbá, no, tak to tomu člověk musíš jako říct, že ať to zkusí jinak, ale on se hnedka urazí, že jako takhle to jsem to chtěl, takhle jako to je. To je fakt ale stejný od těch do toho fotopostu, ne? Ale já jsem měla pocit, že tam to bylo takový, jako že málo kdy jako se na českých fotoserverech chválí a každý má názor. Ale ono se i... Teď já si pamatuju, ono se i jako hodně chválilo, že jo, když se jako něco povedlo trošku jako nad průměr toho serveru, tak vždycky jako tam někdo, jako, že super, konečně je dneska první fotka, pak vždycky další 10 lidí urazilo, že jo, ale jako není to tak hrozný, já si jako nemyslím, že my jsme znala taková ta kultura, taková ta americká, že musíš jako každého hrozně povzbuzovat a chválit, když víš, že fakt jde jako mílovými trochy někam doháje, že jo, to je blbost prostě, tomu jako fakt spíš pomůže nějaká jako... Ano, voláme po konstruktivní kritice, ale co jsem povídat, má ta kritika nemusí být tak úplně konstruktivní. Teď tam jako někdo zase psal, jako, že co mě radíš, když sám fotky neposíláš? To je moc prima, to je takový jako ano, musíš jako ukázat svoje fotky, aby ten člověk jako věděl, jestli tvoji radu přijme nebo nepřijme.
No a teď, když jsi u toho, že vlastně neposíláš fotky a tvoje vlastně fotky nejsou moc nikde vidět, kde jsou? Kde můžou třeba naši tady posluchači vidět tvou práci? Posluchači, ale já nevím, máme nějaký fotky, že? Tak na Facebooku občas něco dám, ale já teďka fotím fakt spíš děti, svoje ale vlastně, teda já nemám čas na zapocení. A co se stalo? Proč jsi se vlastně nikdy nerozhodl, že se tomu budeš věnovat nějak víc? No, úplně to samé jako s tou mojí reklamní agenturou, kdysi. Já jsem dělal, že jo, grafiku, bavilo mě to nějak. A po pár letech to úplně jsem nejenom zjistil, že dělám hrozný boloviny, jo, že vůbec nedělám nic kreativního a že dělám jenom prostě, abych mohl fakturovat, tak sázím vizitky, nějaký letáky, píčoviny, prostě blbosti, takže jako úplně mě to jako znechutilo ten obor, šel jsem o to, začal jsem zase se vrátil k programování, úplně jsem vypadl jako, vzal jsem se do Prahy. A až jako potom po nějaký době jsem začal znovu třeba pro známýho, pro někoho občas dělat nějakou grafiku nebo něco. A nechtěl jsem, aby ta fotka skončila stejně, protože kdybych se tomu začal jako nějak fakt živit, tak bych musel, znám se, než jsem znal pracovitý, musel bych brát každou zakázku, nebavilo by mě to. Já i takhle jsem velký prokrastinátor, takže něco vyfotím a pak to vždycky trvá jako dlouho, než ty fotky jako udělám a nejsem schopný to jako dát hned, prostě to nejde, to musím uzrát vždycky. A teď jako kdyby to ještě bylo něco, co jsem jako fotit nechtěl, tak já bych to podvědomě furt odkládal, no nešlo by to prostě. Pak bych se, úplně bych se to znechutil. A ne, on to je, potřebuji nějakou normální práci a tohle to jako mít jako, jako relax. Akorát teďka na ní dlouho nebyl moc čas, takže jako, že bych se jako set, řekl si jako teď si něco vyfotím, ale jednou, dvakrát do roka jsme teďka stane, že teda jako mám jako dobrý pocit, že jo, tak jsme si jako zafotili trošku něco zajímavého. Ale každý jaro, každý jaro si říkám, tak letos si dám nějaký jako plán, že bych jako měl začít nějak dělat nějakou volnou tvorbu. Mění. Moc to nevychází. Hele, a myslím, že v tom, protože vlastně v době, kdy my jsme se poznali, tak vlastně přes ten fotopost byly takový různý výjezdní fotovýlety. A to nějak úplně jako přestalo být. Myslím, že v tom má taky takový prsty. Ale tak jednak jsme zestárli, že co se mám povídat. Tak ne, dobře, ne, my ne. Dobře, tak my dva ne, ale to ostatní. Jako my dva nemůžeme dělat jako party ve dvou, jenom to je blbý, to není žádná zapomínka. To je blbý, to je pravda. Ale opravdu jako, že tenkrát, když si pamatuješ, tak byl každý dva týdny byla hřmanka, my jsme se tam... nebudeme to vykládat. Ano, super party. A bylo to fakt každý dva týdny, bylo narváno, že jo. Tam vždycky přišlo nějakých 30-40 lidí, do toho spolu se nedalo ani vejít a bylo to jako super. A to přijím, to byla nejhnusnější hospoda na Letný, že jo? A stejně se tam jako chodilo. Pak se dělali přesně ty výlety, tenkrát jsme, to, jsme dělali to první Hradiště, tak já, dneska už bych se to ani nelajsnul, tenkrát jsme to zorganizovali, včetně nějakého jídla, všeho, nějakých přístupů do nějakých okolních objektů. To bylo tak strašný logistiky kvůli tomu. A vždycky to jako nějak dopadlo, dneska už bych se jako fakt, ani bych těm lidem jako nevěřil, že třeba jako to nezrušej dva dny předem, protože dneska, jak máme Facebook, tak můžeš napsat klidně chvilku předem jako, hele, tak mě do toho něco vlezlo, tak čau. Byla taková trošku jiná doba, no. Ale zase, abych jako úplně nepadal nějaký dědeček nostalgický, tak ono se to jako děje pořád. Akorát není to tak častý, ale my třeba jezdíme za Kulou do, tam, do pohraničí, do Polní. A ještě jezdíte do Británie? No, teď už moc ne, no. Tak Marta umřela, to je 3 roky. Takže byli jsme tam od té doby jednou, jen tak jako nostalgicky, před 2 rokama ještě s dětma, aby tam aspoň viděli. No a teď se vidí, jako letos jako máme jako připraven na živo, protože ten barák se prodává, ale moc se neprodává, protože ve Francii strašně klesly ceny nemovitostí, takže se to nedá jako prodat úplně. On navíc to trošku pustil z hlavy a nechce se mu to řešit, odstěhoval se na jich do Bordeaux. No a tak se letos jako snažíme nějak jako nenápadně postrčit, že bychom tam jako přijeli třeba uklidit, když ten barák je 2 roky zavřený skoro, že bych tam jako ještě někdy akorát jel. No, tam je to opravdu ta krajina, kde se to fotí úplně samo, tam namíříš foťák někam. Je z toho fotka, že jo. Vždycky tam... No mě do dneška strašně mrzí, že jste tam neměli tu svatbu. Ale i takhle, no. Cinda byla dobrá a teď sedíš kousek od Cindy. A no, řekni teda, jak ty, že sedíš v housebotu? Praze, jo, ale to je, no to je vlastně jako pravda, ano, tady je to přesně na místě, kde jsme měli tu svatbu. Náhradní. Ano, to je taková ta, víš, jako synergie, jak se ten život ubírá jako stejnýma místama, tak prostě s chodou okolností teďka tady máme i housebot, no. To je takový výsledek, je to teda klubovna, není to jako moje, vlastně jako tak prachatej nejsem, abych si mohl koupit vlastně housebot v Praze, ale je to takový výsledek toho prvního jarního lockdownu,
Všichni jsme seděli všichni doma, ještě jsme moc neuměli s tím sociálním distancem zacházet, tak jsme seděli po večerech doma, chlastali jsme každý a psali jsme si, že jo. A do toho někdo napsal, hele, tady je na prodej houseboat, když se složíme, tak na to máme. A teď všichni jak božrali, že jo, jasně, to je super klubovna, hospody je zavřený, aspoň se budeme někde scházet, že jo, bude tam jako parád. Ale než jsme vystřízeli, tak jsme to koupili. Fakt. Ale je opravdu, jako to ráno hnedka někdo volal teda tomu majiteli, že to jako asi berem, ale nikdo z nás neví, jak to funguje, vůbec jako jak posoudit. Já ani auto neumím koupit, jo, jsem, na motorní se poznám, na to šlo, že v jakým stavu je trup, jako prostě nic, nevím. No a nějak to jako... Ale stojí to a nepotápí se to, tak dobrý. Už se potápí dvakrát letos. Hele, já jsem se za ten rok, co to máme, já jsem se naučil takových věcí na ty lodi. No vidíš. Tady jsme opravili jako všechno možné, já jsem jako před rokem nevěděl ani kde, kam tady se třeba odtejká odpad nebo něco, nevěděl jsem nic. Teď mám tu loď jako do posledního šroubku projetou, protože jsme se fakt jako dvakrát malém potopili. Hele, ne, to je jenom taková paralela, co mě napadla k tomu sdílenému houseboatu. Vy jste vlastně, ta banda fotopostí, měli ateliér na malé straně. Ten furt ještě máme. Máte to pořád? Protože já si pamatuju nějakou takovou věc, jakože to nebude a bude. No, my jsme to vzali pro veřejnost. S tím byly hrozný problémy. Tak, a teď to chci, no. Řekni nějaký historky. Ty jsi tam byla asi párkrát, si myslím, ten ateliér nebyl nikdy žádný produkční ateliér, takový ten jako vyhezkaný, krásný, bílej, se spoustou techniky, kučení a všechno. To je prostě taková kuča na malé straně, zalazla v zadním dvorku, tak jako je to takový, taky to byla spíš taková klubovna, peč Michael kabinet. Ale naučili typ fotek, to jako bylo naprosto jako dokonalý. A my jsme tím jako hlavně zase kolem toho chtěli takovou jako komunitu, tak jsme střídali furt stejný lidi, kteří tam chodili fotit. Ceny jsme měli nastavený tak, aby bylo na elektriku a víc nás jako moc jako nezajímalo. Což sice jako na jednu stranu dobrý, pár lidí to dokázalo ocenit a vlastně se k tomu nějak chovalo, ale ono tam potom začalo chodit spousta lidí třeba ze škol do fotografické. A to je hrozná parta. Vůbec takový tak soukromých škol, to jsou většinou jako, teď jako nechci nikoho urazit, ale fakt jako většina z nich jsou takový ty rozmazaný děcka z rodin, kde jako se v těch 16, 15 nevědí co se sebou, tak jdou na uměleckou školu, že budou jako hrozně kreativní místo nějaký normální práce. Tam je to samozřejmě, nejde jim to nebaví, je to vždycky den před nějakýma klauzurama, něco potřebuje vyfotit, tak vždycky udělali pár tu nás, Faťa, což jim tam rozstřískali, protože se k tomu neumějí chovat. Jako, ty dělali úplně jako příšerný věci, já nevím, že v té škole nenaučili ani pracovat s tou technikou. Že přišel druhý den do Aťasu a tam svítili ty lodky na těch bleskách třeba. My byli úplně jako, byli strašný povada. Navíc tam třeba se dělali v tom baráku jako docela bordel, že jsme řekli, jako to, že to je v našem věku zapotřebí. Já jsem každý dva měsíce jezdil s bleskama do toho do servisu. Takže to není úplně moc jako biznisově výhodný. No, jako to nemělo být ani, to jako nebylo nikdy, že jo, ale to nebylo komerční ateliér. Jako na to vydělávání peněz nějak nejsem. Ale, takže jako ateliér furt máme, funguje to tam, dělají se tam nějaké workshopy, nebo nějaké soukromé focení, to je jenom uzavřená parta lidí, kteří tam jako chodili do té doby jako pravidelně víceméně. Takže se to drží jako pořád. Já jsem tam byl teďka jednou, dvakrát. Já už jsem tam, už předtím jsem tam chodil spíš jako takový jako udržbář, vždycky opravovat kotel, dáme něco rozpitýho, no. Takže jako já už jsem tam ani moc nefotil kvůli tomu, že jsem tam přišel, tak jsem neviděl ty záběry a viděl jsem jako problémy. Teď zase třeba to mám to samý v hlavě, jo, že tam v jedné místnosti nesvítí světlo, že jo, jinak je nějaký špatný. No, to je jedno prostě. Hele, ale ten ateliér, myslím si, že byl docela jako známý a profláknutý, protože spousta lidí chodila, tak možná. Ne, nepřemýšlíte nad tím, že byste to zase otevřelo veřejně. Ne, otevírat určitě ne v tom prostoru, určitě to nebudem znovu otevírat jako veřejně, ale jako ty fotky tam pořád vznikají, se v omezený míře, pár lidí, ale tím líp, že jo. Hele, já nevím, do vyhlášených legendárních lokací neměl nikdy přístup každý. To je prostě, to si musí zasloužit. To je přesně, to je jenom pro vybraný. Hele, Dane, když se ještě vrátím k tomu tvému focení, ty máš za sebou i dost výstav v zahraničí, ne? Nebo dost jakože vystavoval si... To ne. Ty jsi hrozně skromnej. Tak jo, ale my jsme to tenkrát, to spíš byla jako náhoda, my jsme měli pár výstav no takových jako malých setů v Portugalsku, což zase bylo Danielem Milošem Burger, ten, který tam má ty kontakty a nějak jako se tam chtěl revančovat. A mě teda v tom Mončiku, kde vlastně má ten svůj barák, kde jsme jako provedli pár jako hezkých večírků, takže aby se těm lidem tam nějak revančoval, tak tam zařídil nějakou jako výstavu, ale to byla taková jednorázová akce spíš. No pak ještě byl v Lisabonu, ale zase to bylo jenom jako na ty nějaké osobní dohodě. Já jsem se nikdy moc jako netpal do nějakých velkých výstav a když jsem něco pořádal, tak to spíš bylo kvůli vernisážím. Já jsem vložně vernisážový typ. Já rád chodím na vernisáže.
Teď mám teda půl roku strašný abstiák, je to příšerný. A, no, takže jako, ale už zase budou moc být. Já se těším, já jsem říkal, byl na nějakých takových menších akcích, kdy mě uteklo ve fotografiku něco, ale zase budou, já vím, budou. Ale když jsem dělal něco já, tak to většinou bylo kvůli ty vernisáži. Ani ne tak jako kvůli výstavě, protože tak ty fotky, myslím, že by to bylo něco až tak úžasného, ale bylo to super, jsem třeba dlouho nikoho neviděl, tak se udělá vernisáž a oni všichni rádi přijdou, je to vždycky jako dobrý, že? Takže jako vernisáž mám rád. Kdybyš mít ty nějakou výstavu? Já jsem měla v září. Já je to minul. To mě měla v září. Hele, to bylo asi 14 dní předtím, než byl brutální zase další lockdown. Takže to už to bylo jako hodně blbý. A potom já jsem to měla právě měla vyberemský ve Fujifotu v té pasáži. A měla jsem takový jako neveselý téma, že jsem fotila holky do 33 let s rakovinou. A jelikož já to potom, vím, ale já jsem tam nějak nebyl kvůli tomu, že jsem zrovna byl někde pryč. Tak jo, no, to jsem no, já jsem vlastně chtěl jít, že do Fuji jako někdy, jo, furt. No, a toto neveselé téma, protože jako po mně už byl lockdown dalších asi 7 měsíců, tam vyslo tak dlouhou dobu, až řekli Fuji fotu, že už na ty plešatý holky nechci tak jakože chápu, že prostě tady do té doby, jako to fakt jako nebylo asi úplně, ale bylo to spojený s lunem a byla tam osvěta prostě prsa koule, takže doufám, že si z toho aspoň kolem jdoucí a ty lidi vyberický, co tam pracují, něco vzali. No je v pořádku, jako, člověk, no, když už jako fotí, tak by měl udělat občas, čas od času něco jako, aby po něm něco jako zůstalo jako nějaký, víš, jako něco smáš. A já teda, no, jako, že jako výstavy jsou dobrý, ale ono to stojí prostě strašný peníze a... Jako čas, nevím. Já třeba nevím, jak to máš ty, já mám vždycky hrozný problém, jako co tam jako vybrat, že to je... Já bych potřeba kurátora, že jo, ale zase jako nejsem tak dobrý, abych ještě měl svýho kurátora. ale on je to fakt potřeba, protože pak na to koukáš a říká úplně jako, na tohle to lidi budou, ne, to tam nedám. A pak zase jako nemáš k tomu jako zase sérii, aby to nějak jako bylo jako ucelený, ta výstava. Pak když to jako dáváš měsíc dokupy, jeden den se jako vyspíš, podíváš se na to, řekneš si, ježiš, to je blbost, tak zase po začátku, fakt jako, ne, to není jednoduchý. Proto je lepší dělat ty výstavy pro ty kamarády. No. Hele, Dane, a co rád fotíš, když už teda máš čas a fotíš? Ženský. Ženský. To není, na tom není složitý, ono to je, jako, mě baví fotit lidi, to je jasný, že jo. A oni, mě ty chlapi nepřijdou tak zajímavý. Že to říkal někdo nějaký chlapu. Jo, to je z obecné školy, jak tam prolížejí tu lékařskou knihu. Jo. Mě chlap nepřipadá tak zajímavý, no. To tak nějak to mám asi, ty ženský připadají zábavnější na to focení. A no já pak mě baví ještě fotit takový jako dokumentární věci, street, reportáže, takový, jako když se něco děje. Nikdy jsem jako nebyl na nějaký zátiší nebo na nějaký takový jako statický věci. Já třeba i když fotím ty ženské, já třeba neumím v ateliéru nějak si postavit tu pózu, nasvítit si to, udělat takový jednu fotku, jo, takový ten, některý naši kamarádi, třeba Honza Černej, ten je přesně, ten ví přesně malíček, kam přesně maličko pootočit a cvak a udělat jednu fotku mají dobrou. Tak je opravdu jako všechno tam jako hezký, že jo. Já potřebuju jako rozehrát nějakou scénu a pak si jenom někam sednu a jenom cvakám. Ono se to jako potom děje přede mnou jako vlastně reportáž, tak to mám. Takhle fotím rád. Hele, Dane, a když jsme tady zmiňovali, jak neustále teda vypadáme, jako že jsme strašně starý, jo, ale já třeba mám poslední dobou pocit, mám jako problém schánět modelky a bavili jsme se o tom i s Adrianou, která tady taky byla v podcastu, že dám ty modelky jako nějak jako těhotněj a vdávají se. Tak kam chodíš na modelky? No já teďka nikam tě moc nefotím, že jo, ale tajná informace, nikomu to neříkej, tohle ano. Video nedávej tam na internet, jo, nikomu, tohle prostě to je tajný video mezi náma dvouma, ale proto my jsme třeba tenkrát si třeba založili ten ateliér jako takovou jako klubovnu, jako takovou platformu, že jo. Proč myslíš, že třeba David zakládá nějaký fotopost, takhle, to nás jako, tak David je introvert, jo, to možná s tebe postoukat, jo, ale pro mě to byl způsob, jak on vlastně jako, že, jak se vlastně ty lidi tam jako nahrnuli sami, že jo, vlastně. A ten ateliér, ten nás, to vlastně jsme, to už bylo doba, už po fotopostu vlastně, když jsme ho zakládali, že jo. A ono opravdu jako i nás, starší pány nad hrobem, to jako pořád drželo v kontaktu s těma, jakoby, s tou komunitou. Bylo třeba fotopátračka, že jo, to samý, to bylo, tam se teda hledalo těžko, to bylo, má to vždycky domluvit. Ale právě ten ateliér, ten ti jako, tam třeba někdo přišel s domluvenou modelkou, to by připadalo zajímavá, tak si rovnou na ní vezmeš kontakt na příště. Už jste se viděli, už se znáte, kontakt mnohem jednodušší, rychlejší a takhle to jako funguje. A vlastně já jsem někdy, no jo, tenkrát, když jsem jako ještě nějak aktivně fotil, tak samozřejmě jsem skáněl modelky, protože mě třeba zajímavý, tak jsem mu poslovil.
já zase nebyl nikdy nějaký extra krásný, takže když jsem holky balil, tak jsem byl zvyklý na odmítnutí, takže potom jako fotograf, když mě nějaká modelka odmítne, tak mě to prostě nedělalo žádný problém, já se neurážím, prostě v pohodě, ale jako těch pár se tak vždycky našlo, který jako chtěli fotit, tak bylo to dobrý. A většinou ale snad jsem fotil spíš, jako když už někdo ty modelky znal, všechny ty modelky jsem, my máme taky ten svazanostký způsob, že to jsou vždycky kamarádky, kamaráda nebo něco, je to furt taková komunita. Málo kdy já teda jsem snad nikdy nefotil s nějakou holkou z agentury, že bych na něco, na ty projekce prostě zaplatil modelky, vždycky to byly takhle nějaký dohodnutý kontakty a to vlastně pořád funguje. A teďka nedávno, už to taky asi 2 roky už teda, jsme se nějak stěhovali z kanceláří v Quadriu v centru, tam je nádherná terasa nahoře. A já za celý ty 2 roky jsem si říkal, tam by se dal něco krásného vyfotit, něco jako pěkného, 2 roky nic a najednou se potom tu stěhujeme a já neměl ani fotku. Já jsem narychlo a zase přesně to je ten problém, kde se na modelku, takže jsem jel ty osvědčený, který znám. A teď už je jako to problém, je třeba pro mě jako rok, 2 zpátky není žádný jako rozdíl, jo. To je prostě to je včera pořád. Ale pro ty mladé holky už je 2 roky velký rozdíl, takže třeba vozlovíš nějakou holku, no, já už jako nefotím, já jsem se odstěhovala jako do Německa, mám tady jako manžela, já dobře, tak jdeme dál. A, ale jako vždycky se jako najdou ty takový ty osvědčený, prostě. Takže nakonec to Quadrio se povedlo. No vidíš to. Hele, prosím tě, a ty taky jsi známý takovou věcí, že jsi jezdil jeden čas jako průvodce do Černobylu. Je tohle, omylem. A prostě to bylo jako before it was cool, jak se říká. No jasně, no tak jo, tak takhle. Cool to bylo ještě před 86. že jo, tam jezdit. Ale ne, ano, bylo to ještě v době, kdy tam ještě nebyl ten nový sarkofág, byl tam ten původní starý, ale už to samozřejmě bylo v době, kdy tam se tam pořádali zájezdy. Už to bylo vlastně oficiálně otevřený, že znám třeba i člověka, který tam jezdil ještě předtím, než to Ukrajina oficiálně povolila tam dělat turistický zájezdy a jezdil tam jako na černo, vlastně tam mě ukazoval na mapě, kudy to jde nejvíc. Ale já tam, jak v to, ano, to bylo ještě v době, kdy ještě před tím seriálem a vůbec, a daleko někdy v roce 2015, myslím, že jsem tam byl. A já jsem chtěl hrozně dlouho, ale ty zájezdy byly z začátku jako poměrně dost drahý, jo. Na to, že tam jedeš na otočku na 3 dny, třeba z toho jeden den se ještě byl, tak mi to vždycky přišlo jako dost jako předražený a nějak jsem říkal, mám to jako na wishlistu a jednou tam pojedu a je spousta jiných zajímavějších míst, kam je a nějak prostě, nevím, se začal tenkrát v té době tam jezdil Kratochvíl. Jo. On tam tahal nějaký workshopy, jako jo. Já jsem viděl ty fotky, jak tam aranžujou ty panenky a takhle, nějak mi to trošku jako jsem říkal, tak tohle úplně vidět nemusím, to není zase jako, že bych nějak musel. No a pak se jednou stalo, že jeden kamarád z Brna, tady ty brňáci majecké kvůli nápady, přišel s tím, že našel nějaký super zájezd, je to za pár korun autobusem z Prahy a že teda jako jedem a je to na Slavomatu. Tak jsme to jako koupili, bylo to fakt jako za drobný nějaký, to říká, kdyby náhodou to jako nedopadlo, až to fakt vypadalo jako nějaký šmečko, takže se vlastně nic tak moc neděje, jasně. Že jo. On je taky hodně podezřívavý, takže mu přišlo jako divný, že je to zájezd jako fakt asi za 4 000 nebo za kolik, ale je to přitom klimatizovaným autobusem z Prahy s ubytováním v zóně a takovýhle. Takže jako tomu moc nevěřil, jak nějaká říkal ten den odjezdu, že jako moc nevěří, že to se to jako uskuteční, že mu to připadá jako velký šmečko. Takže mu mám zavlast toho autobusu, až budem někde napřed Brnem, že teda jde na ten... Že opravdu jedete. No, že to by jako nehodlá něco balit nebo tak. Hele, já jsem přišel na ten Florence, tam jsem pochopil, proč jako si dovolil inzerovat klimatizovaný autobus veškerým vybavením, když to za pár korun, to byl normálně linkový autobus do Kyjeva. Ta majitelka ty cestovky, to byla taková ta paní, co dělala už někdy od 90. let takový ty zájezdy nákupní do Vídně, a víš, tak to je ten styl, takový ten levný styl zájezdu a do Chorvatska autobusem a tohle, do Řecka. No a tohoto tam v životě nebyla, tom, jenom to přišlo, že to je dobrý kšeft, že to zorganizuje. A objednala asi polovinu toho autobusu, takže jako vepředu seděli normálně lidi, co se vraceli, jako tady gastarbejtři, co se vraceli na Ukrajinu, a druhá půlka autobusu byl zájezd. Během té cesty tam, to byla málem válka, jo, protože samozřejmě jsem všichni, co jezdí do Ukrajiny, do toho Černobylu, to je fakt specifická skupina lidí, nebo několik skupin. Tam jezdí třeba kečeři, na kešky tam sbírají, že jo. Pak tam jezdí takový ty týpci, co furt chodí v těch... Hledají nějaký ty poklady, ne? No, to tam moc nejde, jako nejde, jo, ale že tam takový ty militantní, víš, jako co furt chodí v zeleným a mají rádi to jako takový, třeba tu vůbec to Rusku a tohle, takže to je další taková skupinka. No, prostě tam je jako fakt hodně specifický skupiny lidí, ale jedno mají společný. Všichni sebou vozejí piva. To jsou takový ty strejcové, co prostě jedou a jdeme na to Černobylu, vezme se tou pasu. No tak mají vždycky to pivo, jenže v tom linkovém autobuse se nesmí chlastat. Oni už jako s těmi Ukrajincema nemají dobrý zkušenosti, takže ty linky jsou suchý, jo. Ale my jsme jako nějak se vyhádali, že jsme jako zájezd, takže můžeme.
To bylo příšerný. Vem si vepředu sodit ty suchý ukáčka s proměnutím a vzádu ten ožralý český zájezd. No. Prostě to jako, no, že jsme vůbec dojeli živí a zdraví. My jsme je dojeli, jsme, bylo to jako super. Zájezd byl teda totální jako katastrofa. Tam nebylo absolutně nic připraveného. Technická vůbec nevěděla nic. Navíc ona je taková už starší dáma, taková korpulentní. Přece to je, že v tom, ta Pripyat, to je město, který se 30 let rozpadá. To je socialistický sídliště, který se 30 let rozpadá. Tam jako i mladý člověk musí dávat bacha, aby nešláp někam, kam nemá. Tahle ta paní ještě v nějakých ťapkách, oteklý nohy z tepla. Ta tam jako nebyla absolutně schopná ani vůbec chodit s náma na ten, na třeba to jako překládat. Jo. Že, to je ještě další taková věc, že tam ty průvodci samozřejmě umějí anglicky, ale většina těch Čechů, co tam byli, samozřejmě ne, jo. Ty Pripyatci většinou jako neumějí ani slovo. Takže ve výsledku to dopadlo tak, že já jsem teda vždycky stál nejblíž tomu, já mám rád tyhle ty věci, já se rád ptám, takže jsem vždycky tomu průvodci stál nejblíž. Chudák Sergej, ten se to byl takový špatný, pořád jsem se něco ptal. No a ta paní usoudila, že teda jako, žež mu rozumím, že bych to jako mohl překládat, tak mě o to poprosila, tak já jsem pro zbytek zájezdu, potom ten zbytek dní jsem jako překládal, jako ten výklad, že jo. Pak jsem to i trošku jako organizoval, protože zase já umím i trošku rusky a na tom pytování taky to je takový trošku specifický. Takže dopadlo to jako nakonec tak, že ta paní mě jako navrhla, jestli jako nechci vzít další turnusy. No a protože na tom jednom zájezdu to prostě neprochodíš všechno. To je hrozně velký a chceš vidět i ty místa, na které se nedostalo a jako, že tam ještě spousta zajímavých, teď teprve tam zjistíš třeba, kde by to mohlo být hezký třeba kvůli focení. No tak jsem samozřejmě řekl jo, že jo, proč bych si platil zájezd, když bude někdo platit mě. Samozřejmě tam ty lidi jezdí tam poprvé, oni nevědí, kam jako jedou. Ty můžeš plhat každou skupinu někam jinam, morím to asi nepřipadá divný, protože jasně, každý chce jít letrárnu a Pripyat, jo, ale ty mu uděláš program, který tobě vyhovuje, oni jsou spokojení a já jsem vlastně za tu sezónu, já jsem prošel vlastně úplně všechno tam, co jsem potřeboval. Takže hele, a to bylo v jakém roce? 2015. To je dlouho, viď? Já už si myslím, že to je dlouho. No, je to už dlouho, to je, no. Hele, a bylo to koncipované jako epizodní záležitost. Epizodka. A hele, a bylo to jako koncipované jako pro fotografii? Ne, ale to byla strašná masovka. Normálně tam jezdí zájezdy, jako teď vždycky se na to někdo ptá, jestli tam ještě nechci jet, jako chci samozřejmě, ale už to nemám často organizovat. Ale znám pár lidí, kteří to dělají jako třeba malý zájezd pro 5-6 lidí, kde se lidi se dohodnou na tom, co tam chtějí vidět a je to fakt super. Takhle to je ideální. Jedno auto, nějaká jedna dodávka, to je naprosto super. Ale tohleto, co organizovala ta paní, to byla masovka pro celý, potom už tam jezdili fakt autobusy, to bylo 40 lidí. To se nedá ani pořádně, protože zaprvé je to nebezpečné, protože do těch baráků nemůžeš nahnat 40 lidí, tam když se něco stane, to musíš furt tady počítat, jestli to někdo někam nezapad, takže my jsme to potom se domluvili s těma klukama, co tam prováděli, že jsme si rozdělili na tři skupinky, každá šla někam jinam. Ono je to i dobrý, protože ono se vlastně do těch domů se tam vlastně ani správně chodit nesmí. Nikdo to moc nehlídá samozřejmě, ale když tam jako napochoduje celý zájezd, tak už to těm třeba vojákům, co tam občas hlídají, už to přijde divný a přijdou tě jako vydržkovat v ruku. Takže jsme to potom museli vymyslet nějaký způsob, jak ty lidi tam trošku kočírovat, a aby nebyl problém. A byla to jako příšerná masovka, my jsme tam vždycky obsadili celý ten hotel, co tam je jediný. Dokonce při pár zájezdech tam to dopadlo i blbě, protože ona je tam hospoda, v tom Černobylu, přímo ve městě. Pro lidi, kteří tam žijou a pracují, že tam normálně lidi pořád jsou, pracují v elektrárně nebo na ty sanaci ty elektrárny, je tam v turnusech, a je tam obchod a ten obchod se večer změní v hospodu. Byly i bytky. Jo, tam, tak to je prostě banda takhle požadalých nějakých lidí, kteří jdou jako, že jdeme do toho Černobylu, tam to bude jako drsný, no a pak mě splásil nějakou pičovinu v hospodě, zjistí, že to tam opravdu drsný je. Ale no, zase jako na tom východě to funguje jako dobře, jo. Tam třeba řekneš něco blbě. Dostaneš přes držku, načeš potom dostaneš do panáka, podáme si ruce a jsme se bratři, ale už, jako, už tak se, trošku se kontroluje. Jemu to vždycky jako skončilo jako velkým obětím a zpíváním kolem stolu a venku, takže jako dobrý, jo. Ale měli přece zážitková turistika. Já jsem říkal každému, že ať to tak berou, že to nejde nikam jako se válet v moři, je to fakt zážitková turistika. Hele, a máš tam tak nafotil jsi tam něco, nebo ne? No, tak jako jasně, no, tak ty klasický, prostě to má asi každý z toho Černobylu. Já jsem se teda snažil moc nefotit takový ty naranžovaný panenky, já jsem si spíš fotil trošku tu scénu, protože ono, já teda nevím, jak každý co od toho čeká, ale já jsem třeba ani moc nečekal, že by to bylo nějaký jako extra super post-apo, a když tam jdeš se zájezdem, tak ani nepůjdeš úplně, navíc na místa, kam se normálně jezdí jako na zájezdy, ale musím, že tam strašně překvapilo, a to se mi tam hrozně líbí a to jsem si potom i rád fotil, jak se tam hrozně jako vrací ta příroda, že tam přijdeš, on tam vlastně krásný.
Taky dokonce oficiálně to je biosférická rezervace, že? A opravdu je to moc pěkný. Já jsem měl to štěstí, že tam vlastně jezdil od jara až jako do podzimu, takže mám jako ze všech ročních období, tam mám jako nějaký fotky, jak se to měnilo. Ono je to pak jako zajímavý, že v létě to vypadá úplně jak než na podzim, třeba úplně jako v takovém létě jako nějaký červenec, všechno jako je zelený rostlin. To ani nic nevidíš, protože to město třeba ta Pripět je tak zarostlá, že stojíš 3 metry od baráku a nevidíš ho, protože tam je prostě keř, stromy, všechno. Navíc to ještě strašně mění akustiku, ten hustý les. Takže když ti třeba skupinka ty fotí, skupinka ti zajde za roh a najednou je ticho. Ty vůbec nevíš, kam šli, prostě neslyšíš v tom hustém lese. Takže je to jako opravdu takový trochu jako scary. A ty se třeba prodínáš tím lesem podle mapy, podle GPSky, že tam má být nějaká věc, kterou si chceš vyfotit a hrabeš, rozhrámeš větve najednou. Oh, a proč to by je plastika nějaká, taková, víš, socialistická, to je jako fakt super. To je mimochodem třeba pro mě jako ročník, kde já ještě pamatuju socialismus, jo. Tak já tyhle ty symboly toho socialismu, ty hesla a takový ty plastiky a sochy různě, tak já to jako znám ještě jako novinku, jo? Že jsme to prostě měli všude, to na nás jako řvalo z nároží a bylo to jako, tohle je ten krásný nový svět, který budujem, tohle je budoucnost, takhle to jednou bude vypadat, všude bude to krásný ten socialismus. A teď jsi o ty Pripjati a tam je to vlastně jako archeologie, minulost. Jo, to je pravda. Takže tam to objevuje zarostlý někde v pralese, jak nějaký majský stavby. Takže to je to, co jako pamatuju z dětství, jako, že to bude ta budoucnost. Je to opravdu jako úplně taková časová smyčka. A to tam je jako hrozně hezký tohleto. Pak třeba, když tam přijdeš na podzim, tak tam jsou hodně listnatý lesy, no jaký smíšený, je to krásně barevný. Když vyjde počasí, zapadá do toho sluníčko, tak ta zlatá hodinka večer se zvaní na střeše. To je opravdu jako romantika, jako prase, tam se pak ubalí, že... No, jasně, cokoliv. Je prostě paráda. Tam je to opravdu jako moc krásný. A hlavně tam potkáš zvířata, jako spoustu zvířat, kteří jsou vlastně krotký, protože fakt třeba 30 let neviděli člověka až do těch skupin. Oni neznají, nevidí, co je to lov. A, takže ty zvířata jsou vlastně totálně krotký a jsou jako v pohodě. Takže přijde liška a přijde, a neznamená to, že má tu steklinu, když přijde až k tobě. Prostě jenom je zvědavá. A navíc už si zvykli, že lidi krmí takhle, že tam vždycky pro něco přinesou. Je tam spousta divokých koček, divokých psů, které nejsou jako zlí, protože se ty lidi nosejí jídlo. Je tam vlastně, jsou tam vysazený koně Převalskýho. Jsou tam dokonce může potkat losa. Hele, to já jsem v tom autobuse vždycky lidem říkal jako o ty biosférické rezervaci. A oni ty znáš to tak na těch zájezdech. Lidi jako postokají na půl ucha. Já jsem to jako říkal, no a může tady třeba potkat třeba i losa. A teď všichni jako losa. Ale najednou brzdy. Já jsem málem vypadl předním oknem. A před tím autobusem stála 4-metrová kráva s takovýhlema jako rohama, že jo. To bylo zadosti učení. Já jsem se jako otočil do autobusu. Los, přesně. Nekecám. Hele, potom už mě věřili úplně všechno. Já kdybych jim řekl, že musíme do 6 hodin večer vypadnout, protože potom začínají vylezat z kanálu ty radioaktivní zombi, tak by mi to normálně říct. Co zrovna chtěla říct, že jsi tam mohl vymyslet přesně o nějaký... Ale potom o tom zážitku s losem, cokoliv. Ty hele, a mě by třeba strašně bavilo fotit ty jako lokály. Jak se třeba tváří na to, když víš, jako třeba v té hospodě nebo jako nějaký sociální dokument? Co v pohodě? Jo, úplně v klidku. Tak to je taková ta... jedna, která v té hospodě, to jsou lidi většinou ožralí, tak ty jsou takový společenský, ty se rádi fotí, jsou ty fotky jako vyfojtá se, jak se držíme kolem ramen, vyměnili jsme si drezy, že jo, celé, vyfotíme se. Super, to je takový ten, jako hezká památka potom. A ty lidi se tam jako žijou, ty jsou takový ty staříci, to se tam vrátili, že některý bodejí třeba, tak ty zase se chtějí fotit, protože tam už je to jako daný, jako prostě za nima jezdí ty výlety, zájezdy, ptají se jich na něco, přinesou jim nějaký peníze, nějaký jídlo, nějaký klas, oni se to nechají fotit, prostě je to obou straně to funguje. Ty fotky jsou teda všechny stejný, co jsem bojil, ten babička sedí na zápraží před tou svojí chaloupkou, nechá se teda jako vyfotit. Neviděl jsem teda ještě zatím nikoho, kdo by to nějak pojmul nějak do hloubky, mapoval ten život, když ono to ani moc nejde. Protože jako turista v té zóně musí zůstat maximálně 4 dny v kuse, takže by se tam musel jako nějak vracet. Asi by to jako šlo, že tam člověk zůstal ilegálně, pak když tak nějaká pokutička nebo tak, ono se tam dá dostat, když i ilegálně samozřejmě, se tak moc nevídá. Ale že by to někdo jako pojmul trošku víc dohloubky jako reportážně, to jsem moc neviděl, takže šance tady ještě. Polen je oraný, tak to můžeš se tady třeba do toho vrátit. Jako nejvíc asi, co tam jako fotí, co to jako mapuje opravdu jako do hloubky, tak je jeden polský fotograf, jmenuje se Arkadiusz Podniesielski, takový nějaký jméno těžko pošlu. A ten se na ty místa specializuje, jezdí tam často, má nějaký filmy z toho učeďovaný, už tam je známý, tím pádem, jak tam jezdí pořád, tak už se mu podařilo dostat se i na ty místa, kde se jako nedá úplně jako dostat. Nebo že to není tak jednoduchý. On teda mimochodem jezdí i do Fukušimy, to je daleko zábavnější. Když už tam někoho baví jako to
ten svět po jaderné katastrofě, tak ta Fukušima byla skvělá v tom, že, teda, že ten Černobyl ten je vybydlený a byl už hnedka po tom výbuchu. Jednak teda spoustu věcí odvezli, zničili, spálili, aby to teda nebylo kontaminovaný, a jednak ono v tom tehdejším vlastně Sovětském svazu tam nic nebylo. A Pripyat bylo výstavní město, taková chlouba, tam bylo všechno. Tam měli každý splachovací záchod, troubu, to nebylo v Rusku úplně běžný. Nebo... Ne. Takže ono se s tím šmarilo krátce po výbuchu, že spousta těch věcí prostě zmizela na černém trhu, takže tam vidíš různě odmontovaný třeba záchody, které zůstaly na chodbě, nějaká z těch podvíz, nebo je to fakt jako totálně vybydlený. Jediný, co teda lidi neodvezli, a to je taková rarita v tom Černobylu, tak těžké věci, jako třeba piana. Všude, ve školách, v koncertní síni, i v bytech, bylo spousta pián. Ty tam zůstaly, protože jsou prostě těžký, odvíz se nedají. Nebylo to tak zajímavý na tom černém trhu. A na to už teda někdo fotil, nějaká holka, nepamatuju si jméno, udělala takovou sérii, že vlastně hledala, mapovala všechny ty piana, které zůstaly v Pripyatě a v Černobylu, a udělala takovou jako fotografickou sérii. Některý už jsou samozřejmě úplně hromada, jenom dřeva a ten klapek. Ale našli jsme tam, mám z toho krátký video, jedno, který ještě docela jako fungovalo, samozřejmě naladěný už dávno není, ale bylo stane ještě i hrát. No. Takže to je takový zajímavý, že prostě najdeš v těch ruinách piana, to je skoro jako jediná věc, která tam nějak zůstala, která jako dokumentuje, co tam v těch bytech nebo v těch domech vlastně bylo, jak je to většinou prázdný. Ale naopak třeba ta Fukushima, tam ty lidi nechali úplně všechno Japonci. Od toho právě toho Arkádiu jsem viděl i fotky, třeba obchod, kde byla vytažena šuplík z kasy a v tom byly peníze. Teď nezmizeli, tam zůstali. Opravdu jako to nikdo neukradl. To je fakt ty fotky z těch Fukushimy jsou do jistý ve východní a střední Evropě nemůže stát. Taková škoda, že prostě to musíš jako zachránit. No ale Japonci to mají hold trochu jinak a tam skutečně mohl člověk mít takový ten pocit, jakože lidi právě odešli. Jakože to je takový to, že lidi někam zmizeli a takový ten zvláštní pocit. To v Černobylu nemáš. V Černobylu je to opravdu spíš jako taková zvláštní vybydlená lokalita, která je zajímavá opravdu spíš tím, jak se tam vrací ta příroda. No. Myslím si, že to je proto, protože už je to prostě strašně dlouho, kolik to je, 30? 30 let, no, přes 30, 30 už, jo, tam je 32. 30 víc? No, tak ne. Ne, kecám, 86. 35, no. No. Víš, jakože možná tadyhle ten post-apo feel tam byl v době, kdy se tam prostě nesmělo jako asi chodit, víš? Ano, existují fotky od vlastně těch lidí, kteří tam potom pracovali na ty sanaci. Někde nějaký jeden web, kde to, těch fotek je hodně. Kde jsou fotky jednak předtím, jak se tam žilo v tom městě, a jednak tam jsou právě fotky krátce po tom výbuchu, třeba z toho prvního roku. A ty jsou celkem jako zajímavý, protože to ještě není zarostlý, to město je pořád ještě jako opravdu město, jenom tam jsou jenom pár postav v nějakých těch atombordelech. A tam jako ten feeling ještě z toho trošku jako je, že vidíš, že to je takový zvláštní, že tam to město je nějak opuštěný. Na druhou stranu ono takových divných fotek z toho socialismu je spousta, protože se tenkrát budovali sídliště, tak jako občas jako nepoznáš, jestli to je Pripyat po výbuchu, anebo jestli to nedostavený sídliště v Teplicích. Jo? To prostě jako... To jsem teda chtěla říct, já holka z Mostu, víš co, to mě nemůže, no. To mě nemůže uchlátit tady nějaký hele. Sídliště. My jsme před pár lety taky byli s Radovanem na jako super expedici. Jsme chtěli být někde, kde ještě nikdo nikdy nebyl, tak jsme jeli do Spolany, Modrá do Neratovic. Tam by se zájezdy dělat taky. To je úplně stejný, jak Černobyl. Jako když člověk nemáš moc peněz a máš třeba jenom půl odpoledne čas, no tak když do Neratovic, no máš to stejný úplně. Ty hledá nejenom takový jenom flashback. Ty máš vůbec rád nějaký takovýhle jako urbexy a rozpadlý místa. A já si pamatuju, že jsme jednou, a to už je strašně dlouhou dobu, fotili v nějakým rozpadlým pastiáku. U Berouna. Jo, tohleto. No, to já nevím, to vlastně nebyl pasták. Já nevím, co to vlastně bylo. Dneska je z toho takovej ruský zámeček, protože to koupil nějaký ruský investor a udělal z toho takovej, nevím, jestli to je hotel, nebo co to vlastně je, ale má to i takový ty ruský věžičky. To, hodně to jako zrekonstruoval do svého jako domovského stylu. Ale ano, v té době to bylo takový ještě jako rozpadlý, nepřístupný. Já mám pocit, tam byla nějaká buď ozdravovna, léčebna, něco, Ten byl jako, tam se fotil pěkně, tam žili ty barevné tapety, takový divný tam zůstaly v těch místnostech. A ještě to s těmi tam byla, to bylo, když jsme byli v tom Hradišti, tenkrát se nám podařilo vstup do ty továrny tam, že jo, v Mnichově Hradišti. To byla taky dobrá, no. Ne, tak tam jsem nebyla v továrně, ale když jsme tam byli my, to jsem tam byla, to byl můj první zájezd s váma. To by bylo asi 16. to by bylo 16. A to jsme tam vlezli do nějakých těch katakomb zase. Jo, no jasně, no to, tak to bylo v tom, tam jsme vlastně bydleli, že jo, v tom. A pak jsme šli nahoru do skal, že jo. Ale ten první rok, to nevím ani, to bylo taky jako zvláštní, my jsme tam jeli do jedna to ubytování a všimli jsme si, že tam stojí velká opuštěná fabrika. Nějak jsme teďka byli ještě akčnější než dneska, takže první nápad, no, tak se jdem podívat tady na místní městský úřad,
ať nám vytáhnou jako z katastru, komu to patří. A oni jako nějak samozřejmě věděli, že jo, protože s tím mají problém, že dlouhodobu je to opuštěný. Takže tam tak nám rovnou dali kontakt. Paní byla nějak dokonce přímo z Prahy, někde z jižního města. Jsme ji zavolali, vysvětlili jsme, že bychom to chtěli půjčit na víkend u nějakému jako urbexovému focení. Tam do těch rozpadných, klasika, že jo, taková ta komunální erotika, polona v volku postavíš k rozpadný zdi. A ta paní s tím ku podivu souhlasila, ale normálně nám dala klíče od té fabriky. Že? No jen tak, prostě nám ty klíče jako půjčila, že tam jako můžeme ten víkend jako blbnout, no, v té fabrice. Jako, já nevím, dneska už asi nejsem tak akční jako tenkrát, ale jako nějak... Ale já se domnívám, jako, jak se spolu bavíme tady o těch všech zájezdech, tak ty jsi vlastně vždycky něco vymyslel a našel si nějaký dobrý místa. A jelo se prostě fotit tohle z toho... Jo, s těma místama, to je, ježiš, že to říkáš, to je sranda. Před nějakým časem, taky už je to pár let, ale ne moc, třeba za 3 roky, nevím, mal asi už víc, tady jedno, on to utíká. Tak jsme se s Davidem rozhodli, hele, pojedeme jako dřív, prostě je víkend, vezmeme nějaký holky a pojedeme je hezky a pojedeme někam fotit, někam jako za Prahu do přírody, uděláme to jako vždycky. Prostě najdeme nějaký hezký místo, uděláme tam nějaký fotky, pak se dáme někde v oběd, prostě takový ten příjemný den s takovým tím focením, takový jako happening. A hele, jak jsme to nějak jako nestihli připravit vůbec, protože prostě znáš to najednou jako, když my jsme řekli, že to ten víkend pojedeme, tak... By tam chodí nějaký lidi, viď? No, teďka přišel kamarád se psem zrovna. Au. Pojď se podívat, vyskoč nahoru, pojď se podívat do kamery. Já jsem se tě, Dane, ptala, jestli máš nějaký svůj ještě profesní nebo nějaký fotografický sen, co bys si chtěl splnit. Hele, malý samozřejmě spoustu, malý až velký. Malý je takový, že bych se chtěl vůbec vrátit v oceně, či zase fotit nějaký věci jako pro sebe nějaký hezky a nejenom rodinu a děti na dovolený. Tak to je jako jasný, ale pak mám takový ty větší jako sny, protože mě se baví cestovat a sice jak už stárnu, jak už to není žádná velká sláva, už to jako nebudou žádný velký objevitelský cesty, vždycky jenom tam, kam letí letadlo a dovozí tam nějaký pohunci na autobuse, nebo aspoň na ty tříkolce. Takže vždycky to bude někam, kde už někdo byl, nebude to nikdy už jako žádná velká expedice. Neuchrém, jednu jsme udělali s Radomanem právě před pár lety. Jsme se rozhodli, že to byla taková ta doba, kdy bylo spousta travel blogerů, víš, tak víte, jakože vždycky holka se rozhodla, že bude travel bloger, pak jela na dovolenou do Tajska nebo na Zanzibar, kde byli všichni, ale prostě travel bloger. Tak my jsme se z toho dělali furt srandu s Radovanem, tak jsme se rozhodli, že jako pojedeme někam, kde ještě nikdo nikdy nebyl. Takže jsme vymýšleli. Problém teda byl, že jsme se nějak nemohli se shodnout na nějakým termínu, takže jsme zjistili, že máme na to jenom sobotu odpoledne. To je jako blbý, jo, jet někam, kde ještě nikdo nikdy nebyl na sobotu odpoledne, ale všechno se dá vyřešit. TripAdvisor a hledáš. Našel jsem fakt místo, kde prostě nebylo, že jediná známka na TripAdvisoru nebylo vůbec nic o tom místě. Pak jsem samozřejmě googlil, zjistil jsem, že tam třeba nikdy nebyl ani Hanzelka a Zikmund, takže jsem říkal, jo, super, mám místo. Neratovice. Ne. Tak jsme jeli normálně na výpravu do Neratovic, ale fakt jako na expedici. Jsme to tam jako prolezali s foťákama, že jo. Ochutnávali jsme místní kuchyni, jsou tam asi 3 pizzerie. Teď jsi se chtěla zeptat, co jako... Lokální kuchyně, jako opravdu jako bída, ale nevím, jako je to skvělý, mám z toho připraveno, že jsem to nikdy pořádně jako nevytáhl, na takovou jako reportáž, opravdu jako cestovatelskou, bylo to jako skvělý. To udělej, Ježíš, to udělej. Ale je to, no, opravdu to jako, je to zajímavý zážitek, když se k něčemu takhle postavíš, takže tam jsi jako na exkurzi, na expedici. Je to i v těch Neratovicích. Nicméně stejně i tak, kromě těch Neratovic mám teda ještě jako fakt jako cíle, kam bych se chtěl podívat, které jsou trošku jako pořád ještě jako mimo, kam se moc nejezdí. To mě jako bavilo vždycky. A nemusí to být ani žádná jako super exotika, někde jako zapomenuté v Tichomoří, kde to i třeba i v té Evropě. Typicky třeba ta Ukrajina je to na tohle úplně skvělá, protože kromě toho Černobylu je tam spousta jako míst, kam se vlastně nejezdí. Kam nejezdí turisti, ale ty místa jsou jako neobjevený pro turisty. Jsou samozřejmě známý, ale nejsou objevený pro turisty. Pamatuju si dobře, že jsi byl v Gruzii, že jsi měl nějaké. No ne, tam jsem nebyl, to jsem taky, mám to na wishlistu, je to jedna z nich. Byl jsem v Rusku, jo, takhle kecám, vlastně byl jsem v Gruzii, ale zase omylem, to je zase. Blbý mapy. Vlastně Kavkaz, pohraniční zóna. My jsme si mysleli, že jako všude, že nejlepší mapy koupíš na místě, což je blbost, nejsme se koupit tady. Protože jak mě poučil můj kamarád, nejlepší mapy Kavkazu mají Němci, protože tam před válkou oni tam jezdili ty jejich horský myslivci cvičit a trénovat a tam udělají nejlepší mapy a svoje mají na své mapy blbý, aby jim tam lidi nechodili přes hranice. Že jo? Takže tam na ty mapě prostě není vůbec žádný detail. Já jsem několikrát stalo, že nás tam naháněli nějaký pohraničníci, což není příjemný, že to by někdo takhle míří, že jsem jako no, fakt dragunovém tréně, to jsem opravdu. No a jednou jsme takhle přešli vlastně hranice do Gruzie, taky nějak omylem, takže jsme vlastně v Gruzii byli, ale
No, chodili jsme, procházeli jsme nám tím středním Kavkazem spíš jenom. Ale ano, mám za sebou taky třeba to Rusko, to mě to baví, to je taky ohromná země. Je tam spousta míst, kam turisti prostě nejezdí, protože kdo jezdí do Ruska. A třeba mám jeden takový cíl za polárním kruhem, jedno takové město zvláštní, kam se chci hrozně podívat. Viděl jsem tam tuď fotky od jedné ruské fotografky. Naprosto taková jako postapokalyptická krajina, mnohem víc než nějaký Černobyl. Je to město, kde jsou doly na nikl, měď a nějaké věci, dostal jsem spáč. Je to tam jako super, to za polárním kruhem. Nádhera, nebudu to říkat, protože tam ne, to je tvoje je to prostě jako super, jako, je to takový jako extrém. Když to někoho zajímá, dá se to najít třeba proto, že to je místo, kde je nejseverněji položená mešita na světě, například. A to je takový jeden jako cíl, no možná není úplně tam dostat, protože tam člověk jezdí, může jít jenom na pozvání, tam nestačí vízum do Ruska, ale musíš mít ještě speciální pozvání, takže je to takový trochu komplikovanější. Pak mám takový další ještě jako větší, takže všechno jsou taky spíš cestovatelský cíl, jako vyfotit někde, dostat, udělat si reportáž z místa, který není úplně klasický, že tam je úplně každý. Ono to tam mimochodem jde i v těch turistických zemích, ale tady to blbý Chorvatsko třeba, jo. Lidi jezdí na pobřeží a ty uděláš pár kroků, jenom si třeba vezmeš kolo jenom a nemusíš autem, a jenom třeba kilometr od pobřeží a tam jsou místa, kde není ani noha a jsou tam třeba antický památky. No. Je tam takový kopec, je tam krásný název, Veliká Mrdakovica. Mrdakovica. Jo, to je krásný kopec, kousek od Vodice. A na tom kopci vlastně kdysi stálo řecký město Arauzona. To je, o tom píše i Plinus v nějakých těch svých knihách. Tam nepotkáš živáčka. Je to nádherné, jsi prostě v antických vykopávkách, nikde nikdo. Takže i v tomhle Chorvatsku se dá najít jako fakt místa, kde je to zajímavý, kde jako uděláš fotky a lidi řeknou wow, prostě to, kde to je. Další takové místo třeba je, hrozně už léta se chci dostat do Alžíru, protože prostě je to takové místo, kam se nejezdí. A jestli teda to někoho jako zajímá, tak si najděte fotky města Konstantin. To je zase jak město, jak se, já nevím, ze Star Wars, víš, taková jako lokace, kde byste točit Star Wars. Boží. Takových míst jako na světě furt hodně. A ještě s tím mám jako spojený s tím cestováním teda jednu takovou věc s tím focením lidí, že hrozně rád, kdybych jako jednou měl fakt strašně moc času, na to je fakt potřeba čas. Tak bych se chtěl podívat na ostrov, který se jmenuje Tristan da Cunha. Je to na jihu Atlantiku. Je to úplně nejodlehlejší město, jako, místo jako na ty zemi, kde žijou lidi. Je to všude daleko. Do Jižní Afriky je to daleko, do Jižní Ameriky je to daleko. Na tom ostrově trvale žije asi 270 lidí. To je všechno. Někdo tam jezdí jednou za rok nějaká loď. Několik let tam nejela vůbec, protože se jako rozbila nebo něco, že oni několik let neměli žádný spojení. Když někdo potřeboval, chcem, že tě chytne slepák a potřebuje, že jo. Tak no, zavoláš rádiem, jestli okolo nejde nějaká velrybářská nebo rybářská loď. Říkám, jo, za týden jsme u vás, tak takhle jste tam jako lidi přepravovali a pak to máš 3 týdny do toho, do Jižní Afriky, že? Takže to je opravdu jako místo, že tam asi 270 lidí a mě by hrozně jako bavilo tam přijet a udělat portréty všech těch lidí na tom ostrově. Takovou sérii portrétů lidí, kteří žijou na tom šíleném místě, který to je fakt na ten ostrov. To je opravdu taková hora z Atlantiku, tam nejsou ani pořádně stromy, nic, je tam taková jedna vesnice, to je všechno. To musí být tak instantní deprese. Prostě. Ale po kousek severnice Svatá Helena, tam je to už tam je město, které má asi 2000 obyvatel, a navíc tam jezdí ty výletní lodě, pač tam žijou na povel. Protože Svatá Helena je pro plásníka. No tam jo, tam, no, taky to není ještě úplně jako masovka, ale teď si tady to vypadá, teda vypadá, no, už asi 10 let to vypadá, že na Svatý Heleně postaví letiště, ale ono to nějak moc nefunguje, pač tam fouká vítr, takže tam sice letiště je, ale nedá se něm přistávat. Ale pořád prostě ta Tristan da Cunha ještě pořád o nějakých, nevím, kolik tisíc kilometrů víc na jich, jo, takže je to tak prostě, je to, no, tam. No hele, a nějaký komerční zakázky teda fotíš? Fotíš třeba ještě svatby? No, to jsem fotil, to mě docela začalo bavit. Ale nebudu ti líst do zalí, že jo, takže nebudu fotit. O, to mi klidně les, prosím tě. A já jsem fotil spíš jako 15 lidí, takže já se v pohodě. Ale s těma svatbama, to je takhle. Mě to dřív jako nebavilo, protože fotit svatby bylo prostě taková ta jenom jako s tetičkou, s babičkou, skupinovka. Pak přišel takový období, kdy se to úplně jako změnilo. A najednou zaprvé, lidi si řekli, že vlastně proč nezaplatit dobrýho fotografa? To do té doby byl fakt problém. Svatby nebyly úplně jako nějaký velký komerční terno. A pak to najednou přišla ta móda fotit svatby jako reportážně nebo dokumentárně, spíš jako editoriál do módního časopisu. A najednou začalo to být zaprvé cool, navíc se začalo bavit asi i ty fotografy některý, kteří to teda umějí v tom stylu fotit.
A to je jako dobrý, to se mi jako líbí, to mě to ten přístup mě jako baví, protože tě to jako nenutí furt říká, tak vyfotil jsem ten polibek, prstínek, to, prostě můžeš to pustit z hlavy a fotíš se to tak jako, aby to mělo náladu a ne, aby tam prostě byla každá babička, která ty svatbě byla, takže tohle jo, tohle by mě jako bavilo, pár svatbě jsem si nafotil, ale prostě živím se něčím jiným a tohle není něco, říkal jsem si možná v důchodu, víš, když jako nezapomenu to... fotit. Hele, a to už na to, to nebude myslet nebudeš... jako na to programování, tak budu teda fotit, no. Já myslela ty svatby, protože na ty svatby musíš mít energii. Jako já jsem teďko měla 9 měsíční no, pauzu, pravda, no. to byla moje nejdelší jako pauza svatební v mý kariéře. A normálně minulý pátek jsem jako, jako odvykneš si, víš, jako, že ono, zejte už to bude dobrý, ale jako stát těch 10 hodin najednou potom je to síla, no, si tady jako v lockdownu. Takže to si myslím a myslím si, že potom už těm lidem přestaneš rozumět. Ale máš pravdu, že vlastně já si myslím, že já jsem... Zlatý svatby budu chodit, jo? No to je pravda. Už by. Ty jo, to nevím, jestli... Ale třeba ten Karel nedávno přijel s myšlenkou, že by fotil rozvody. Je svatební fotografie každý, ale rozvodový tak je málo. Hele, takových ale už bylo takových nápadů a furt, no. To jako nejde asi jako úplně teda komerčně úspěšný projekt, ale... Hele, třeba bude... Tak Dane, jenom řekni našim posluchačům teda ten tvůj Facebook, nebo jestli si teda... No takhle, no, já mám normálně své stránky, ale nic tam není, tam asi 4 fotky, protože jsem to nikdy nedodělal. Na Facebook mám svůj osobní, takže tam jako se dá dolistovat, že tam nějaký fotky, když náhodou něco je, tam něco je, ale teď jsem něco dával na Instagram, ale já jsem to tom strašně nedůsledný. A tím, jak skončily ty fotografické servery, jako třeba Fotopost, kde teda furt ještě nějaké staré fotky samozřejmě mám, jako archeologie, tak jako nějaký nový portfolio jsem si jako teďka dlouho nedělal, ale zrovna jsem si právě ten týden říkal, že když už třeba budu o něčem tady žvatlat, že by možná bylo dobrý nějaký fotky jako někam dát, aby si jako třeba někdo mluví, jako co to je za vola, co fotí. Takže jako když jsem kousnul, tak možná aspoň nějakou jenom jednoduchou galerii bych někam jako hodit mohl. No. To se kousni, když tady to. Já jsem to třeba nedávno jako našel fotky, jo, třeba, který jsem, dokonce jsem našel fotky, kde seš ty. No, já jsem to koupil nový disk, jsem kopíroval jsem nějaký starý archivy, občas jsem se na něco i podíval, pak mi ten název nic neříkal, tak jsem se to otevřel a to byly jako šoky. Já jsem zvážil, tak mi pošli nějaký fotky, kde jsem já. No, ale já jsem to chtěl i na dnešek, ale nějak jsem to nestihl. Ale mám jako fakt nějaký starý jako věci, protože mě vlastně došlo, že my jsme teďka všichni jako na tom Facebooku, a jako co bylo před Facebookem, jako by nebylo. No, takže tam najdeš jako fotky z roku 2008, ale co bylo před tím rokem, jako není. To vlastně úplně jako online, jako z toho světa zmizel. To teď, no, já jsem byla i na té tvojí portugalské výstavě a ty jsi mi to ani neřekl, že tam vysím. Jo. To jsem nevěděl. No, ale ty byla asi navíc výstava. Já jsem myslel, já měl asi 2 nebo 3 tvoje fotky, které jsem jako hodně točil jeden čas. Jeden takový černobílej portrét. Jo, jo, a potom ta s tím reflexem přes... Zvyšková z hotelu, ježiš, to byla taková krásná focení, no jo. Jo. No já jenom takhle, hotel Dukla, já jenom abych tady teda řekla to antre toho, jak my jsme se vlastně, to jsem mohla říct možná na začátku, jestli to lidi vydrží, až jsem, tak to zjistí. Vlastně já jsem byla naverbovaná přes kamarádku, co znala Dana jako modelka právě tady na tu akci do Vyškova a modelkovala jsem tak asi jenom ten první Vyškov a pak jsem objevila tadyhle tu bandu a pak jsem říkala, ale to není tak blbý být za tím foťákem a začala jsem jim do toho dost fušovat a tak... Tak už moje modelkovací dráha skončila a spíš jsem vám tam ty foťáky kradla. Ano, tak byla to dráha krátká, ale plodná docela. Já si myslím, že kdo nemá to i fotku. Ne, tak hlavně, že to, tenkrát to byla taková jako doba, když jsme, ani jsme sami pořádně neví, co chceme fotit, takže když přišla zajímavá modelka, tak byla jako napůl vyhráno, že jo. Protože když jako někdo jako tu stojí, tak vlastně ten fotograf, který fotí půl roku, ještě ne, ani neví, co s tím foťákem, tak z toho moc nevykřiše. A pak tam přijde nějaká gotička s korzetou, že jo, na takovýhle štekrých, to se fotí samo. Bejvávalo, jo. Ano, seriózní podcasterka. Hele, Dané, já ti moc děkuju, že jsi přišel. Já vím, že máš hlad, že si nestihnu jíst, tak už ti nebudu dál zdržovat. Bylo to moc příjemný. Doufám, že se brzo uvidíme, že bychom mohli vlastně od tvý vlastní svatby, kterou jsem ti fotila, jsem tě neviděla a to už bude 3 roky. Aha, no, to je pravda vlastně, no. No. Ne, viděli jsme se ještě na další svatbě, ještě na té stěně. Jo, no to je pravda, no, a tak, ale to, už je taky, ale to už je taky 2 roky. No, to letí, ano. Tak teď jsme se viděli, ale tak si nemůžeme nějakou výstavu. Nějakou veselější, než byla ta poslední třeba. A bez výstavy se nemůžeme vidět. A tak jak máme nějakou jako záminku. Jo, takhle. Já jsem ten vernisážový typ, už jsem to říkal na začátku. Já ti udělám výstavu.
Ne, to může být jako totálně avantgardní záležitost, jedna fotka prostě, že? Dobře, může být třeba každý dva dny vernisáž jedné fotky, to je, ježiš, to je výborný nápad. To, to je dobrý, viď? To se konečně potkávali taky trošku. Ano, ano, hele, pojďme si tady udělat tady dvoudenní avantgardní výstavy, aby jsme mohli být neustále v sociálním kontaktu. Já bych to tomu, protože... je to zatáhnout někoho, kdo by nám jako natural prostor, třeba Fuji? Marta? To víš, jo, hele, hele, to, já, ale to si, počkej, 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 to jste, jo, neměl drbat tu Fuji film na začátku. No tak to musíš pědět, tak mu to nadhodit, že jo? To musím, to musím vystřívnout. No, nebo teda, no, nebo to vystříneš, no. Vypípáš to trošku, o který začít to mluvím, že jo? Přesně tak, přesně. A nebo najdeme, ale fakt je výborný nápad, to uděláme takový, jo, jo. Jako, uděláme si takový malý festivalek. Každý den vytáhne někdo jednu fotku třeba, nebo opravdu jenom jednu. Oni se potom pobavíme, otevřeme si vínko. A to nebude drahý. Hele, a to bychom mohli udělat někde jako v plenéru. Já jsem třeba včera byl na takovým malým koncertě Vaška Vaňury, jinak se říkal, má stage name Láska, že jo. Tak po dlouhé době vlastně taky vytáh ty svoje faninky věrný na, co to je za ostrov? Na Střelák. Jel jako do parku, tam jim zahrál Unplugged nějaký písničky, aby věděl, že ještě furt žije. A to je jako dobrý, tak to uděláme podobně. Najdeme se nějaký hezký místo, něco jako náplavka nebo někde, kde je hezky. Cargo Gallery. Vidíš, no, další super místo, paráda. Ty hele, Dané, jaký máme plodný podcast. A my si tam vezmeme, dáme tam jenom stojan s jednou fotkou, tam se sejdeme, pohovoříme o fotce, popijeme a za dva dny další. Ale velice kultivovaně. Už jsme starší, jasně. Nebudeme dobnout, nebudem dělat ty blbosti jako tenkrát ve výškově nebo v Nivnici, ježišmarja. Přesně. Jsme jako taky je... starší pane, už taky nemusím vydržet. Jsi hlavně zodpovědný otec dvou. No, já jsem musím dívat, takže už maximálně výda není víc, už nedávám. A čím to se, tak jdeme pokračovat, já už mám dopis. Takže Dané, já ti moc děkuju a my se s váma tady loučíme a už všechno ostatní, co se tady bude odehrávat, bude mimo záznam. Dobře, tak ahoj všichni. Ahoj.